Zdravím vás, já se jmenuji Jirka Houska. Dneska je středa a v neděli, tedy před pár dny, jsem se dozvěděl, že byl zrušen zimní semestr kurzů, který vedu v malování a kreslení v Balbínově ulici na Praze 2. Ten primární důvod je, že kurzy malování a kreslení budou omezovat rozlohu prostor, v kterých se může výuka odehrávat, takže by už to nebylo tak úplně ono. Samozřejmě tam pár ještě dalších důvodů. Nejsem zrovna člověk, který by vyhledával takovýhle překvapení, který by si liboval v nějakých prudkých změnách, raději plánuju dlouho dopředu. Nicméně, když k něčemu takovýhlemu dojde, tak jsem schopný vymyslet nějaké řešení. Těch je několik, základní tři. První věc pro lidi, kteří už si ten zimní semestr předplatili, že se můžete domluvit s kurzama, aby vám samozřejmě vrátili peníze. Druhá věc, protože ty kurzy malování kreslení dál pokračují, tak se to dá převést do jiného kurzu k jinému lektorovi. Další řešení je nahradit si ty lekce formou videokurzu, který jsem si teď rozepsal, připravil, za chvilku k němu řeknu víc. Cena toho zimního semestru byla 6400. To by mi na videokurs přišlo zbytečně drahý, takže jsem to rozpůlil na dvě části, na dva videokurzy, který každý bude stát 3200. Tedy, kdo byste si to chtěli nahradit, tak stačí, že se domluvíte v malování kreslení, jestli to převádíte takhle do toho videokurzu. První část proběhne na podzim, druhá část proběhne po novém roce. Důležitá věc, ten videokurs je celý v mojí režii, sám si to organizuju. Takže kdo jste nebyli přihlášeni do zimního semestru, ale chtěli byste stejně videokurs, tak pište mně. Malování a kreslení to nezařizuje, jenom to budou převádět u těch lidí, kteří už mají předplacený ten prezenční kurz. Ideálně, když napíšete na mail houska736@seznam.cz, když tak to mám na webu, ale většinou do popisku nebo do odkazu, moc mail nepíšu, protože jsou ty robůtci, kteří samozřejmě vyhledávají zavináče, aby to mohli použít. Kurs kresby stojí 3200, kurs malby stojí 3200, dohromady by to bylo těch 6400, který stál zimní semestr, ale pochopitelně, kdo by chtěl, tak si může nahradit nebo zaplatit jenom ten jeden kurz nebo jenom ten druhý kurz, není to na sobě nějak vlastně závislý. Každopádně, kdyby byly jakýkoliv problémy s komunikací, třeba maily, které byste psali do malování kreslení, nebo maily, které by vám oni posílali, by spadly do spamu, což se může stát, nenašli byste to, tak se ozvěte mně. Primární pro mě je, aby nikdo neměl pocit, že to, co si zaplatil, mu nebylo adekvátně nahrazeno. Naplánoval jsem to tak, aby v těch dvou videokurzech dohromady bylo obsažené všechno opravdu nejdůležitější, co by měl malíř znát, s čím by se měl malíř setkat. Je to taky proto, že neplánuju potom točit další a další videokurzy, ale udělám tyhle ty dva, pak se chci rád opravdu od všeho učení volno a věnovat se jenom malování, protože bych zase rád udělal nějaký samostatný výstavy a na to je zkrátka potřeba hodně času. Možná, že v budoucnu se k nějakému učení i prezenčnímu třeba někdy vrátím s nějakou jinou organizací, ale třeba v horizontu až několika let, když bude nějaká příležitost. Ale samozřejmě, až budou vhodné podmínky, tak rád udělám nějaké veřejné besedy a nějaké diskuze, povídání o obrazech a takovéhle věci. Samotné videokurzy rozhodně nebudou nějaký soubor videí, který bych si předtočil předem a pak vám jenom naposílal. Je to kurz založený na komunikaci tak, aby se co nejvíc podobal vlastně tomu prezenčnímu kurzu. Tedy každý ten díl se skládá z několika částí. Jedna část je vlastně fixní, kterou si i dopředu natočit můžu, ale stejně to spíš dělám v závislosti na tom, jaký mají dotazy lidi. To je vždycky nějaký výklad nějakého tématu, který v každém tom díle chci probrat. Potom je část, kde komentuju lidem věci, které mi naposílali, a třetí část jsou dotazy. To se často prolíná s těma komentářema. Takže podle toho, jak se lidi ptají, jak jsou vlastně aktivní, tak podle toho se vytváří v obsah toho kurzu. Pochopitelně počítám s tím, že jsou i lidi, kteří
si ten kurz jenom zaplatí a chtějí se na něj jenom koukat, nechtějí se aktivně podílet na tom, nechtějí nic posílat, žádný dotazy, žádný obrazy. To rozhodně není problém. Rovněž tak žádná část toho kurzu není dělaná tak, aby byla povinná, tedy že by někdo musel nakreslit tohle, jinak nemůže postupovat do další části. Právě naopak, když někdo bude kreslit nebo malovat jenom, dejme tomu, nějaký specifický téma, který ho zajímá, no tak se budeme věnovat víc tomu tématu a vynechá to či ono. Další důležitá věc, rozhodně to nejsou nějaký přímý přenosy, že by účastníci museli být v nějakou určitou hodinu doma a sledovat video, který by jim jinak uniklo. Je to přesně naopak. Videa budu posílat každý čtvrtek ráno nebo v noci ze středy na čtvrtek. A pak se to účastníci můžou kdykoliv pustit, kolikrát chtějí a i po skončení kurzu. Pokud někde nevyhoří server YouTube nebo se nestane nějaká takováhle katastrofa, tak tam ty videa pořád budou. Pochopitelně, kdo chce, tak si je může i stáhnout, když tak dám pak odkaz na programky na stahování videí. Takže se na ně můžete kouknout třeba po 10 letech. Stopáž. Dílka každého toho dílu se hodně odvíjí od právě aktivity diváků. Takže třeba ten první a poslední díl, který ty bývají kratší, to bývá třeba 30, ale někdy i 50 minut, zase podle toho, kolik se tam toho probírá. Ty běžný díly mají v průměru tak kolem hodiny, ale taky se mi stalo, že když toho bylo hodně, tak nějaký díl měl 2 hodiny. Nemůžu říct dopředu přesně, jaká stopáž by byla, protože zkrátka, když by třeba v kratším čase bych měl pocit, že jsem to téma dostatečně vysvětlil, že jsem tam řekl všechno, co jsem chtěl, tak se to třeba vejde do nějakého 30-40 minutového videa a nebudu to zbytečně protahovat jenom proto, aby to mělo tu hodinu. A naopak, když je hodně dotazů, mám pocit, že to chce podrobnější vysvětlování, no tak se to prostě natáhne na ty 2 hodiny a dá se na to koukat třeba po etapách. Teď tedy k tématům těch 2 videokurzů. První, ten podzimní, bych zaměřil na kresbu a ten zimní, tedy který začne po novém roce, ten bych zaměřil na malbu. První díl podzimního kurzu, tedy toho kurzu kresby, by byl 21. října 2021 a poslední díl by byl 9. prosince 2021. Zvolil jsem tuto časovou škálu, protože v druhé polovině října už bývá chladněji, lidi už méně chodí ven. A naopak zase 14 dní před Vánoci už má hodně lidí dost práce třeba s pečením cukroví nebo s nějakýma jinýma věcma, takže už třeba taky by neměli tolik času věnovat tomu kurzu. Ten druhý kurz by potom byl od 6. ledna 2022 do 24. února, pochopitelně 2022. V obou případech by to bylo 7 plus 1 díl. Ten plus jeden znamená, že vždycky v tom posledním závěrečném dílu vlastně řeknu odpovědi, komentáře, ale už tam nenadhazuju nějaký nový téma pro příští díl. Zrovna tak jako v prvním díle, protože ještě tam nemám naposílený ty dotazy a ty věci k komentování, tak ten je zase kratší, protože jenom vlastně tam je to téma, který chci probrat. To znamená, že vlastně první a poslední díl by dohromady dali zhruba stopáž toho celého jednoho běžného dílu, tedy proto říkám model 7 plus 1. Takže u toho podzimního první lekce nebo první téma by byly základy perspektivy, lineární perspektiva a perspektiva nějakých kulatých předmětů. Může to být téma, který některým lidem přijde jako úplně začátečnický, ale aby to bylo komplexní, tak to tam potřebuju probrat. A hlavně mnohdy vůbec nevadí, když i už rozkreslený člověk si tyhle ty věci trošičku zopakuje. Protože často v té perspektivě bývají chyby kolikrát i u vyzrálejších malířů. Druhá lekce, věci řekněme do zátiší, ale spíš jde o to, že by to byly osově symetrické předměty a hlavně jak řešit různý džbánky, hrnky, ale zase kdo by třeba nebyl na takovýhle tvary, tak si řekněme něco o tom, jak nakreslit, dejme tomu nějakou zeleninu, lilek, papriku, nějaký zkrátka přírodní tvary, který mají zase třeba své
zákonitosti. Třetí díl by byly spíš věci, kde je ten tvar méně definovatelný, tedy drapérie nebo nějaký vyloženě amorfní věci a případně, kdo by chtěl, tak třeba plyšový zvířátka. To je totiž skvělá věc, protože ono je to vlastně zjednodušená figura. Takže zase, kdo bude chtít, bude kreslit drapérie, kdo bude chtít, může dát zvířátko, ale je to taková vlastně základní příprava pro nějaký figurální kreslení. Ke kterému bychom se dostali ve čtvrtém díle, kde bych řekl něco o portrétu, nejdřív z profilu. V pátém díle by byl portrét ze tři čtvrtě, případně samozřejmě z toho anfasu, ale ta tři čtvrtka je tam důležitější. Šestý díl, stojící figura. Základy toho, jak se orientovat v lidské postavě, zase podle toho, jaký kdo bude mít možnosti, koho kreslit. Může kreslit někdo kamaráda, může kreslit příbuzný autoportrét podle zrcadla, ale zkrátka nejdůležitější věci ve figurální kresbě. V sedmém díle by byla sedící figura a hlavně vysvětlení toho, jak řešit různé zkratky, tak aby vypadaly přesvědčivě. A osmý díl samozřejmě by byly jenom asi ty odpovědi a komentáře, přičemž opakuju, že komentáře a odpovědi by byly v každém díle vedle toho hlavního nosního tématu. A potom ten kurz olejomalby, který by začal 6. ledna příštího roku, tedy 2022, tak to mám rozepsaný tady. Zase jsem tam chtěl shrnout všechno nejdůležitější, ale zrovna tak, aby to nebylo úplný okopírování těch kurzů, který jsem dělal předtím v tom jarním lockdownu. Zase ten kurz malby, olejomalby nebo malby akrylem, spíš asi olejomalby, protože většina technologických dotazů se týká právě olejomalby, která je těžší, ale kdo by chtěl malovat celou dobu jenom akrylem, tak pochopitelně taky může. První téma, výběr předlohy a námětu. To zůstává společně vlastně s těma kurzama malby, který jsem měl před půl rokem. Tohle to je docela zásadní, protože od toho se odvíjí pak všechno ostatní. V druhé lekci by byly tipy k podkresbě a podmalbě, plus něco o teorii barev a tipy na míchání. To jsou věci, na které se právě lidi v těch minulých kurzech hodně ptali, takže to chci dát hned na začátek, aby účastníci vlastně mohli pracovat na nějakém obraze a přitom při dalších lekcích nabírat další informace. V třetí lekci bych probral všechno, co považuji zásadní ohledně krajinomalby. To znamená atmosférickou perspektivu, vodu, kopce, vegetaci, přírodní struktury, různý kameny, stromy, zkrátka jakým způsobem se dá tohleto namalovat. Pochopitelně těch možností je nekonečně, ale pár takových nejzásadnějších typů bych tam měl. U čtvrtého dílu by to naopak bylo vyjádření různých materiálů. Tedy právě jak malovat trapéry, jak malovat lesklý povrchy, třeba různý sklo, nějaký šperk, kovový předměty a takhle, nebo třeba dřevo, nábytek a různý povrchy. V pátém díle figura a portrét, především řešení pleťovek. Jak ve světle, jak ve stínu, jak v různých polostínech a zase třeba nějaký typy na směsi barev, který v těch pleťovkách fungují. V šestém dílu bych probral malbu z fantazie a případně jak se dá přistupovat k abstraktní malbě. Tam je zase hrozně moc různých možností, ale to nejdůležitější bych tam rád shrnul. A sedmý díl, něco vlastně k dokončování obrazu, i takový ty technologické věci jako lazurování, ale především plánování do budoucna, jak se třeba dej plánovat nějaký obrazový série, zkrátka tak, aby to byly celky, které člověk potom může vystavit, aby to drželo pohromadě. A osmý díl samozřejmě budou se jenom komentáře, odpovědi, jako ve všech předchozích dílech, ale tady to bude jenom ten závěr. U těch prezenčních kurzů samozřejmě furt visel ve vzduchu ten problém, že se dá očekávat, že letošní podzim taky bude zasažený asi nějakýma lockdownama, možná ne tak silnýma, ale nějakýma asi jo. Takže furt je riziko, že by se zase nějaký lekce převáděly do dalšího semestru a zase nahrazovaly další léto.
ale ještě teď tam mám lidi, kteří nemají plně nahrazený to minulý období, takže se to aspoň vyřeší tímhle způsobem. V souhrnu si teda myslím, že ten videokurs může být intenzivnější a podrobnější vlastně než ten prezenční kurz. Doufám, že jsem to řekl všechno přehledně, kdyby ne, tak samozřejmě pište dotazy, rád to ještě dovysvětlím. Kdo budete mít zájem o kurz, napište na mail houska736@seznam.cz. Kdo si budete chtít převést hodiny z toho zrušeného kurzu, napište do malování, s kým jste komunikovali. Kdo ještě máte nedochozený hodiny z těch kvůli těm lockdownům, tak samozřejmě to jde taky převést do tohoto videokurzu, nebo se zkrátka nějak domluvte v malování kreslení, když by něco drhlo někde, napište, všechno vymyslíme. Mějte se krásně, odkazy samozřejmě dávám jako vždycky, Facebook, Instagram, galerie, kde můžete vidět moje věci. Díky za like a odběry. Ahoj.